Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 20. 54. 31. 8. 11. 14. 23. 75. 50. 60. 36. 21. 72. 48. 5. 52. 13. 16. 51. A číslo 53. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 7, 6, 6, 4 a 0. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.